Pojď, půjdem tady, tady půjdem. Jajda. Jsem tady v druhé roce. A to vodítka. To je ta naše ulice. A hned použiju sáček, se mi zdá. Takže... můžu porovnat, jak se to změnilo po čase. Škola má novou fasádu. Propojovací chodba s bývalou družinou. Jídelnou. A co pak je tohle? Tak jo. To tam pustím, to mladý jde to. Jak? Novým pejskem. Letech 17 po 17 letech 17 a 17 ne po 7 letech takhle budu tady 15 budu muset nechat ustat. Uvidíme, něco z toho vyberu. Dobrý, no. Tak se kvůli. Ta kola tu nebyla. Na vypůjčení. A tuhle službu nevyužívám. Tam jim přidělávají lodžie. Tak pojď. Tohle ulice v tomto světle bude docela zajímavě. Je francouzská. Ulice francouzská.
protější strana. Dřív tady ta ulice neměla protější stranu. Nová zastavba. No tak pojď, nezastavuj se. Asi neuděláme tak velký okruh jako před 7 lety s prvním Bertikem. Zbytek toho videa dotočím později, třeba zítra. Tady udělali takovéhle loďie zavěšené na fasádě. Jsou plnohodnotné jako tam ty betonové. Celé z hliníkových nebo duralových profilů. Vyplněné sklem. V nejvrchnějším patře to mají zastřešené. Jediné na celé porubě, které jsem viděl. Betonové. Pohled do dvora. To už bych chtěl otočit, jo? Vlastně větší zima, než byla před 7 let. Původně tady měl být druhý oblouk. Místo toho postavím tady tohle. Tady jsem 18. listopadu obědval v Moravěnce. Bufet Moravěnka. A teď nevím, který, jestli to bylo tady tohle, nebo tohle. Teď si nejsem jistý. Ale mám dojem, že to byl až tady ten tvoj. Tady to byla Moravěnka. A tam potom byla ještě zelenina. Ovoce zelenina. Po sezóně. Tady někde bydlela taky ta herečka, Divíšková. No. Jak jsem měl první kameru, tak jsem ji tady dokonce potkal. Jsem tady v těch místech. Už jen ten záběr se jaksi nedochoval. Smula. A já jsem si myslel, že je to nějaká obyčejná ženská. Připleta do záběru, jsem to smazal a až pak jsem si rozvěděl, že to byla Divíšková. A že tohle je ta naše poruba. Po dalších 7 letech. Tak. Tyhle ty autobusy to teď jezdí. A už nepatří k nejnovějším. Ten dům taky přefasádovali. Přetřeli. Jinou barvu. Původně byl žlutý. Jako tady ten. Ten přestřešek tu zůstal původní. Opač. Opač, pojď, pojď, pojď.
Tady někde jsem dělal záběr s prvním vertikem. To se tady taky změnilo za těch 7 roků. Ale nevím, která to bylo. To bylo tady u těch keřů. Řekl bych, že někde tady. To potom doma porovnám.